tetovacího salonu Fantasmagoria. Dobrý den, zdravím vás z tetovacího salonu Fantasmagoria Art u dílu podcastového Pod jehlou taterskou a dneska bychom chtěli probírat Charlie. Řekněme standardy tetovacích salonů, to, co by se mělo dodržovat, co se neúplně vždycky dodržuje a s čím se i vlastně jsme se setkali, s čím se setkáváme vlastně denně a co zjišťujeme i třeba od našich klientů, že zažili někde jinde a podobně, protože hodně často se právě setkáváme s tím, že my tady nějakým způsobem fungujeme, pracujeme a pak nám člověk řekne, tyjo, tak to ten tatér, u kterého jsem byl předtím, tak to vůbec jako neřešil, jo, nebo vůbec to neměl. Byl jsem v několika tetovacích salonech a nikdy jsem to neviděl. Nikdy jsem to neviděl, jo, a přitom to jsou věci, které by měly být absolutní základ. Jo, ať už se jedná prostě třeba o nějaké obalové materiály, jo, nebo celkově takové to fungování při tetování, jakožto tom procesu tetování. Jo, takže jako takhle je fakt dobré si i všímat jakožto klient toho, jakým způsobem ten tatér vlastně funguje. Jo. Jsou různé ty standardy i o tom, jak se tatér bude k vám chovat, když jako do toho salonu přijdete. Dneska bychom chtěli hlavně probrat standardy, takové spíš jak kdyby ty hygienické. No, ty technické, řekněme. Jo, prostě jak, na co si dát pozor, když třeba tatér jako si připravuje, a jak obaluje, aby to všechno bylo tak nějak jak kdyby fakt jako v pořádku. A je to přece jenom nejenom ochrana pro toho tatéra samotného, ale i ochrana pro vás. Zdraví máme taky jenom jedno. Jo, a není třeba si v touze po tom nosit na sobě nějaký hezký obrázek nechat zničit třeba zdraví. Jo. Nejhorší nemoci, které jsou přenosné krví. Jo. Máme tam vlastně žloutenku, máme tam HIV, spoustu dalších. Takže jako chráníme sami sebe navzájem, takže bychom chtěli probrat třeba tu hygienu, na co si máte kdyby dávat pozor a co by se mělo a co by se nemělo. Jo. Jako co bych asi tak zmínil, já s Martinem oba dva vlastně vedeme rekvalifikační kurzy pro tatéry, takže dělá se u nás praxe, takže vyloženě není to něco, co bychom si cucali z prstu, ale jsou to věci, které nejenom jsou získané jakoby letitou praxí, ale jsou to fakt věci, které tady i vyučujeme a chceme, aby to ti lidi věděli, ti, kteří potom chcou být tatéři, aby to dodržovali. Jo, protože nejenom, že teda se denně setkáváme s tím, že zjišťujeme, jak někteří tatéři fungujou, ale fakt jako to je věc, kterou i vidíme na internetu ve velkém, jo? Když prostě různí tatéři z celého světa sdílejí svoje reelsy o toho, jak si třeba chystali svoji plochu a podobně. Jsou to věci, které my na první dobrou vidíme, že jsou prostě špatně. Jo? Samozřejmě někdo může být vynikající, dělat krásné díla, ale jak si to chystá a vlastně jakým způsobem pracuje, tak vlastně to je nedílná součást té tvorby. A i když může být vynikající výtvarník a dělat krásné díla, tak si myslím, že to je neoddělitelné od toho. 100%. To máte tak, jak když přijdete na operaci k doktorovi, tak může to být světový prostě doktor, a když bude prase, tak prostě k němu tak jako asi nebudete chtít jít. Jako. No, samozřejmě. Jo, takže právě chceme tady tímhle s tím dílem tak nějak jako dopomoct i vám, klientům, nebo třeba budoucím tatérům, jako kdyby zjistit nebo získat takový náhled do toho, co by všechno se mělo řešit v rámci tetování, jo? Protože to právě není jenom o těch obrázcích na kůži, ale i o tom samotném procesu a to, jakým způsobem k tomu ten samotný tatér přistupuje. Jo? Takže možná jako úplně tu první věc bych začal právě třeba ty obalové materiály, nebo celkově takový jako úplně začátek, možná dobré říct, že jsou jako kdyby dvě cesty, kterými se jako lidi zajišťují tu čistotu svých nástrojů a podobně, tak jako taková klasika, která se dělávala už dávno, tak to byla sterilizace. Jo? Když nebyly ještě jednorázové věci, tak prostě se sterilizovaly jak strojky, tak ty jako kdyby gripy, špičky a podobně.
a tím pádem vždycky ten tater musel mít sterilizátor, musel vždycky jakoby projít tím procesem sterilizace a podobně, někdy se to mohlo, nemuselo povést, jo, a tak dále. Tak tomu se vedou na salonech, pokud jsou salony, které sterilizují ještě dneska, tak se vedou sterilizační deníky, kde si vlastně evidují, to jsou takové kdyby štítky, které vlastně se dávají k té sterilizaci a tam vlastně ta sterilizace proběhne správně, tak se tam změní barvička. Tam se k tomu píše datum, jo, a vede se to do nějakých deníků, kde se to vypisuje a když třeba přijde ta hygiena na nějakou tu kontrolu, tak ten tater to kdyby předkládá. Vy jako, když budete návštěvníky, kteří prostě se chtějí nechat potetovat, tak máte právo, aby prostě vám ten sterilizační deník tater ukázal, že prostě máte strach, jo, a že byste to rádi viděli, jestli prostě ty nástroje jsou tak, jak mají být. Jo. Tak to je vlastně jakoby ta jedna cesta, to, že ta sterilizace v téhle době asi mnohem častější a běžnější věc jsou jednorázové nástroje, jednorázové obalové materiály a podobně. Je to jednodušší všechno. Je to jednodušší, je to vlastně celkově takové, jako že nejenom, že to tomu taterovi ulehčí tu práci, ale je tam i takové to zajištění právě té sterility, jo, a čistoty. Tím pádem můžou být prostě jednorázové jehly, můžou být jednorázové právě obalové materiály, ať už to jsou prostě obaly na lehátka, jo, nebo obaly na ten strojek a takhle. A skrz to bych se asi chtěl tak nějak dostat k tomu, že strašně často, co i my vidíme, je to, že právě strašně moc tatérů si ani ten strojek neobaluje a když už si ho obaluje, tak hodně z nich si ho obaluje, řekněme, úplně zbytečně, protože už jenom to, jakým způsobem s ním třeba nakládají, tak to prostě vlastně nemá žádný efekt na to, že to je obalené. Není to košer. Já bych se ještě bych chvilku zůstal u té sterilizace, jestli můžu. Jasně. Protože i ty jednorázové věci, které jsou k dispozici těm tatérům, tak i ty se nějakým způsobem musí sterilizovat. Aby jsme věděli, že ta sterilizace proběhla i u těch nástrojů správně, protože jsou v nějakém tom obalu, ten tater to třeba před náma vybaluje, tak je tam vždycky taková kdyby tečka, třeba na těch jednorázových kartridžových jehlách, tak jsou tam takové buď puntíky nebo nějaké čtverečky, kde je vlastně napsané, že vlastně pokud to má tu a tu barvu, takže ta sterilizace proběhla správně. Jo? Stejně tak, jak u těch sterilizátorů, který vlastně má třeba ten tater na tom salonu, tak vlastně takhle si buď ten tater může zkontrolovat, jestli teda opravdu ten nástroj, který bude vytahovat z toho obalu, jestli je správně vysterilizovaný nebo ne, tak stejně si to vlastně můžete zkontrolovat i vy jako klienti. Jo, hele jo, podívám se na to, prohlídnu si to. Jo. Samozřejmě, pokud na to chcete sahat, tak se tatera zeptat na to, jestli můžu. Nebo ať to ukáže sám. Ať to ukáže sám, protože třeba nevím, je dobré, když už teda na to budeme sahat, tak aby i ten obal, když vytáhne z krabičky, tak aby se někde nepovaloval a nebyl jako kdyby špinavý. Takže pokud byste to vy jako klienti chtěli si jak kdyby vzít do rukou, tak doporučuji požádat třeba klienta o dezinfekci, ať si ty ruky vydezinfikujete i vy. Když už máte jako pocit, že byste si něco chtěli prohlídnout, tak s čistýma rukama, vydezinfikovanýma. Jo. Myslím si, že by to neměl být problém a tater by vám to milé rád jako ukázal. No, jako měl by to poskytnout. No. Jako co třeba vlastně, když si teda říkal, že i na těch jednorázových jehlách a takhle jsou právě ty čtverečky nebo kolečka a takhle, na tom si vlastně sám tater může tak trošku to zčekovat, jo, ale taky další věc, ke které jsem se chtěl dostat, je třeba expirace, jo, kterou řeší třeba právě hygiena, nebo měla by řešit, nevím, jestli řeší všude, jo, ale nejenom teda u těch jednorázových jehel, ale stejně tak u barev třeba a těch dalších prostředků, které tady jako používáme, tak jsou data expirace. Jo, a asi nechci prostě si pod kůži dávat něco, co je prošlé, jo, nebo do sebe nechat bourat něčím, co je prošlé a podobně.
Jo, takže i tady tohle je věc, na kterou by se měl vlastně ten tater koukat. Jo, to, že vlastně používat ty věci, které prostě ještě pořád mají tam to datum spotřeby dostatečně třeba daleko. blbé, že třeba ono po otevření té barvičky by ta barvička třeba, i když má nějakou svoji expiraci, tak by měla být otevřena nějakou pouze jako omezenou dobu. A i když má třeba expiraci 2 roky, to neznamená, že ji tam ty 2 roky třeba Vlastně. budu mít. V těch velkých salonech, kde se hodně pracuje s barvama, my máme třeba hodně velkou škálu těch barev, tak ta spotřeba je docela velká, takže vlastně my nemáme strach, že vlastně bychom ji tu měli jak kdyby přes příliš dlouho tu barvičku, protože ona stejně kdyby zmizne. No, zabýváme se barevnýma tetováníma, máme je rádi, takže ta spotřeba tam je. Ale pokud jsem třeba u tetera, který třeba tu spotřebu takovou jako my nemá a vy se třeba podíváte na tu lahvičku, na tu expiraci, tak měl by si třeba, někteří tateři si to vedou, že mají nějaký deník, kde si vedou, kdy tu barvičku otevřeli, aby zajistili tu sterilitu té barvičky. Ono často třeba i bývá přímo na těch lahvičkách, volné místo pro to, aby se to vlastně napsalo, což by se vlastně správně dělat mělo. Že jako když to otevřu, tak si zapíšu, v jakém datumu jsem to vlastně otevřel, abych sám věděl, jo, kdy jsem to otevřel a kdy mi to vlastně jakoby vyprší ta doba té použitelnosti. Barva otevřená 2 a víc roků a protože ji tolik nepoužívám, tak to taky není úplně jak kdyby v pořádku. Jasně, 100%. No, takže to bych řekl, že to jsou takové jako základy ohledně třeba té expirace a takhle. Jo, u těch obalových materiálů, tam bych se chtěl taky pozastavit. Jak jsem právě už říkal, že někteří si sice to jako si obalí, ale potom to třeba nemusí být úplně k ničemu, tak celkově věc, se kterou jsme se potkali, jako, nebo co jsme viděli oba dva strašně mockrát, ať už prostě právě na videích na internetu, nebo třeba když jsme na konvenci a jako sledujeme ty další tatéry, jakým způsobem pracují. Krom teda toho obalení strojku, obalení drátu, samozřejmě, jak už když jsme se tady před natáčením vlastně bavili, tak jako samozřejmě, když člověk má bezdrátový strojek, tak jako je jasné, že si nemusí obalovat drát, to jako dává hlavu a patu, ale zase, když mám ten drát a takhle, tak proč se asi obaluje? Když tetuju, tak je tež možné, že když dělám nějakou větší plochu, tak se tím drátem můžu krásně dotknout nějakého klienta, no, to mi tam potom vlastně se nějak zašpiní a vlastně kontaminuje. Potom zase tetuju dalšího a zase po něm tam tahám ten drát, tak vlastně to, co bylo na tom drátu, se může krásně dostat do jiného klienta. Jo, stejně tak to je právě... Kdo ví, kde se ten kabel předtím válel, jo, jako... Určitě. Občas zajímavé vzít něčí kabel a vzít jako desinfekční ubrousek a projet to byste se divili, co tam všechno je. No a kdyby to byl jenom jako kabel právě od toho strojku, ale kolikrát to jsou třeba kabely od světel, jo, jako člověk může mít všechno perfektně obalené, ale potom i záleží na tom, co ten tatér vlastně dělá v průběhu toho tetování. Na co všechno sahá. Když mám obalený strojek, obalené lehátko, obalený stoleček nějakým způsobem, jo, nebo takhle ten drát a tak je to fajn, že to má všechno obalené, ale pak s tím musí ten tatér umět i nakládat. To je další věc, na kterou bych jako apeloval, ať si to lidi trošku, než kontrolují, ale ať si všímají toho, jakým způsobem ten tatér vlastně pracuje, protože kolikrát jsme se fakt setkali s tím, že ten tatér má rukavice, má všechno obalené, ale potom v těch rukavicích je schopen třeba, že má sluchátka, jo, tetuje si, má ty ruce prostě od krve, od plazmy, od barvy a potom ty krásné bílé velké sluchátka nebo prostě ty airbody a tady tohle vyndá z toho ucha, hodí si to někde, no, pak si to zase nandá. Jako, to mi přijde jako celkem zásadní a úplně základní věc, kterou by člověk třeba měl chápat, když je tatér a i když je klient, tak jako když mám ty sluchátka, které si rvu do uší, jo, a nosím je v krabičce, jo, nebo prostě někde, kdekoliv prostě, tak tam už to může nachytávat bakterie, jo, nebo když právě jsem zmínil ty velké sluchátka, věc, kterou jsme viděli na konvenci, že právě tatér tetoval, měl ty velké sluchátka, někdo na něho začal mluvit, tak si v těch zasraných s prominutím rukách sundal ty sluchátka, něco kecal, potom si je zase nandal. A když má člověk krásně nové bílé bíci na uších a potom si tam na to gabe barvou, tak už jenom samo o sobě to jde vidět
jo, tak jako, že jo, takhle to může udělat u jednoho klienta, potom to udělá u dalšího Sluchátka měli klienta. další rok na té konvenci. No, právě, jo, a za tu dobu kolik takhle spotetoval klientů a pořád si sundával, nandával ty sluchátka a s tím, že na to pořád čahá, jo, a kdyby Tak to já byly bych- třeba ty já bych sluchátka, teda- mobily a všechno. Charlie asi možná začal úplně od začátku, jakým způsobem, když přijdeme do toho salonu, co bychom mohli vypozorovat na tom taterovi, jak má třeba připravený ten stolek, jo, když třeba tam nejsme, jakým způsobem ty věci mají být obalené a ne. A potom třeba, samozřejmě to už je třeba věc při práci, že jo. Tam už třeba má všechno obalené tak, jak má, ale začnu se koukat, jak on pracuje a zjistím, že to třeba není jako košer, jo. Ale než on začne tetovat, tak vlastně aspoň, aby ten klient jakým způsobem, co má vidět na tom stolku, anebo nejenom na tom stolku, jak by to mělo být připraveno. Tak záleží, co bys si chtěl začít ty, jo, protože co bych ještě já tak dodal, i tuto tatera, jako to je věc, kterou třeba ten klient nemusí vidět, jo, ale to je právě ta příprava. Jo. Kolikrát, když klient přijde k tomu tatérovi, tak on už má nachystané ty věci právě na tom stolečku, jak si říkal. A kolikrát už jenom u toho chystání tam může být hodně jako kdyby takových jako poseků. Jo. Třeba Určitě. právě to, že přijde, dobře, třeba může jít umýt si ruce a potom tady začít si chystat, ale pak už to je takové, jakože já jsem třeba i háklivý na to, když já si vlastně rozdělám tu plochu, jo, už si tam třeba dám tu naši podložku, kterou má vlastně tu černou, že to je jako kdyby, no řekněme prostě tu podložku, tak já si na to třeba nedám ani lahvičky od barev, jo, nebo jen tak prostě tu lahvičku z dezinfekcí a podobně, protože to pro mě má být čistá plocha. A na tu čistou plochu mají jít jenom čisté věci. To je svatyně. To je svatyně, jo, řekněme. Jo, a tady tohle z toho bych taky jako i sledoval u těch dalších tatérů, jo, že třeba věc, kterou já těžce nedávám, když vidím, takže si prostě ten člověk na to místo, ať už to je třeba ta plocha na tom stolečku, nebo plocha, jakože mám tu područku, jo, mám ji obalenou a takhle, a nebudu si na to pokládat ty věci, které jakoby tam nemají co dělat. Jo, úplný základ, který my třeba říkáme vlastně u těch kurzů, je to, že vlastně to, co je na té ploše, která je obalená, tak tam by měla být určitá jakoby mentálně bariéra pro toho tatéra, že prostě tam dá jenom ty věci, které mají být čisté, které mají být obalené. No, takže tam dám ty jednorazové věci, dám tam ty obalené nástroje a podobně, které používám. Jo, a mimo tu plochu dávám zase ty věci, které nejdou zase na tu plochu. Jo, takže právě třeba já, když mám tu obalenou plochu, tak lahvičky si vyskládám vždycky třeba někde kolem, když je tam potřebuju nutně mít. Jo, a zase když mám třeba ten obalený strojek nebo obalenou stříčku, cokoliv vlastně tady tohle z toho jako jednorazového typu, tak to má být právě jenom v těch místech, které jsou obalené. Jo, a mám tam takovou tu mentální bariéru, že prostě stejně tak to, co mám obalené, tak na to budu šáhat vlastně jenom v rukavicích, to, co nemám obalené, tak na to logicky v těch rukavicích šáhat nebudu. Jo, když tetuju a dojde mi barva, tak asi nevemu ty zakrvácené rukavice a nevemu si tam tu lahvičku a nezačnu si ji dolívat. Už jsem to viděl. Právě to je věc, zase, kterou potkáváme denně. Jo. A přitom to je taková základní věc. Jo, že nejenom ty lahvičky, ale právě třeba dezinfekce, mobil, jo, to je úplně nejlepší, když tater dotetuje a v těch rukavicích, ve kterých teďka 3 hodiny tam jako pitval nějakého člověka, tak si veme mobil a jde si to natočit a potom mu zase do toho jde hrabat prostě. Jo, kolik bakterií je na mobilu, jo, kolikrát se zjišťují ty studie, kdy ten mobil se dá obalit do té fresh folie. Taky, nebo tablet třeba. Jo, já třeba používám tablet u tetování, takže se třeba dívám na ten obrázek, ale já si přes něho přetáhnu tu fresh folii a je chráněný. A ten dotykový systém prostě funguje i s těma rukavicema, které mám na ruce, a i přes tu folii, takže jako já si to můžu ovládat a mám to, končím, všechno to zabalím. Právě. Já bych začal třeba, nevím, lehátkem. Někdo neobaluje lehátko, někdo obaluje, někdo na to dává nějaké takové, jak kdyby jenom místy, nějaké potahy. Viděl jsem tatéra, který sice měl částečně fresh folii obalené to lehátko, ale tetoval v místě, kde ho obalené neměl. Jo? Takže mi to zase přijde, jak kdyby to už je potom zbytečné vůbec obalovat. Jo? Existují třeba jednorázové potahy na ty lehátka, na takové gumičku, přetáhne to, je to takový igelit. Klient se potí, krvácí, je tam vazelina, prostě
sundáte to, vyhodíte potom, co odejde, jo. Skvělá věc. Někdo nechce kupovat ty potahy, tak třeba použiju to fresh folii, jo, prostě omotám si to dobře, není problém. Je to nějaká pomůcka k tomu, aby jsem ochránil i to lehátko před tou kontaminací tím klientem. Nebo jsou takové, kdysi se prodávaly takové papírovo-igelitové prostěradla, které se to přesto jenom třeba přehodili. Blbé bylo, když mi třeba na tom seděl klient, spotil se, tak měl na sobě nalepené papíry z toho. No, jo, takže, ale je to taky nějaká možnost. Jo. Důležité, aby to bylo neprosákavá, kdyby ta podložka Tomu jsou třeba ty papírové jako celkem díky. No. To jo, ale ten papír vlastně se sice nalepil, ale ten igelit tam zůstal, jako, protože na tom bylo... Ale tak někteří mají fakt jako čistě prostě tu papírovou podložku, tak jak třeba někteří doktoři taky do teďka netkané textilie, která vlastně prosákne a stejně kdyby vám třeba to lehátko, anebo tu područku kontaminuje. Jo. I ten stolek se třeba, my používáme ty jednorázové takové ubrousky, jsou barevné, někdo má růžové, černé, to je jedno. A je to papír, který třeba, když nám něco kapne, tak on to naseje, aspoň tam, jak kdyby nám to tam nečvachtá. A pod tím je vlastně nalepené vrstva igelitu. Jo. Někdo to zase balí jako to fresh folii, já jsem měl jiný stolek, tak jsem vzal prostě tu fresh folii a celý jsem si to obalil. Nebo slyšel jsem o nějakých lidech, že si to balí, nebo zadělávají tu plochu pracovní tím aluminiovým, prostě ten alubalem, tak. Jo, takže je to nějaká ochrana prostě té podložky. Blbé u toho alubalu, že on je takový jako lehce protrhnutelný, takže jako je to blbě něco odloží a už se to může roztrhnout. Takže dobře, je to nějakým způsobem ochráněné, aspoň trošku, jo. Docela je takové jako divné, když třeba vydáváme jako klienta, který sedí prostě na tom křesílku, má křesílko tater neobalené a ty s tím třeba má na stěhne tetování, se tam s tím válí nebo někde a otírá se o to vlastně. Nebo stejně tak ta područka. Stejně tak ta područka. Na tom když nám tetujete na těch područkách nebo na tom křeslu a on je neobalený, tak máte tam krev, máte tam vazelinu, která to ještě mastí, takže jako... Je tam barva, je tam plazma. Je tam těch věcí, co se tam můžou na to lehátko dostat, pot, ten člověk se potí. Je tam taky jako dobrý koktejl jako těch věcí a setkal jsem se s taterem, který prostě klient odešel a to se jenom postříkal dezinfekcí a žádné mechanické očištění vlastně tam ani neprobíhalo, takže vlastně potom, co by si tam sednul další klient, tak by byl docela problém, protože zase ta vazelina to může oddělit ty bakterie od té dezinfekce, on si na tom sedne, tím teplem to rozmaže, maže si to na to tělo, eventuálně do té rány, která tam je zase čerstvá a už máme zase zaděláno nějaký problém. Jo, stejně to vlastně na těch područkách. My třeba používáme, někdo si tam dá nějaký ubrousek nebo jenom nechává tu folii, na které se tam čvachtáte. Skvěle používat takové ty inkontinenční podložky, protože to saví materiál a docela moc z toho zvládne tam nasát. Když už je to extra třeba špinavé při té práci, tak si tam třeba ještě dáváme přesto, ať my se třeba nemusíme do toho opírat, nebo takhle třeba toho je víc. Třeba ten nějaký papírový tak ubrousek. tam ještě dáváme třeba ještě na to třeba ten papírový ubrousek. Jo, takže to je vlastně při té práci a ten stoleček. Co se týče těch strojků, co bych se ještě vrátil třeba k těm lehátkům, že strašně často se právě třeba člověk setká s tím, že jako bude si dělat tetování na předloktí, tak prostě lehátko si obalovat nebude, obalí si aspoň třeba tu područku a tak. Tam dobře, aspoň má obalenou tu područku, když to je ještě lepší, tak tam má třeba tu savopodložku. U nás třeba my vždycky říkáme, že je mnohem lepší k tomu přistupovat tak trošku paranoidně, protože člověk u tady tohle z toho to nemůže vlastně přehnat. Čím víc si to jako kdyby pojistí, tak tím větší má jistotu toho logicky, že tam má tu čistotu. Takže my i když víme, že tetujeme prostě předloktí, my i tak máme obalené to lehátko. Protože ten člověk nám přijde zvenku, jel tady tramvají, Bůh ví co, tak stejně na to lehátko může dát nějaké bakterie. Takže my si to stejně obalíme,
Stejně tak si obalíme tu područku, jo, a víme, že máme všechno tip-top. Jo, když používáme třeba, že nám člověk leží a dáváme mu pod hlavu polštář a tetujeme mu nohu, i tak si ten polštářek obalíme, protože nikdy člověk neví, jak se to prostě tam může nějak pohýbat, jo, a takhle. Jo, ale všechno jako máme vždycky u operace taky, jako budeme mu operovat ruku, tak zbytek nebudeme obalovat, že jo. Jasně, je jako to blbost, právě je dobré nad tím uvažovat tak, že prostě chci mít vždycky všechno tip-top a tím pádem si fakt na všechno budu dávat bacha. No, takže říkám, u nás prostě máme vždycky obalené lehátko, vždycky obalené i ty polštářky, vždycky obalené všechno, čeho se ten klient i my dotýkáme. Jo, protože když vím, že to třeba budu nějakým způsobem využívat a ten klient na tom třeba bude ležet, je tam ta jakoby varianta toho nebo možnost toho, že se vlastně to ušpiní kontaminuje, tak prostě chci se tady té variantě vyhnout. Jo. Když si třeba říkal to s tou područkou, vlastně, že někdo si to obmotá jenom tou strečkou, tak jako ano, je to tím pádem pokryté, ale my už zase třeba krom toho, že tam chceme mít fakt tu jistotu té hygieny jako takové, tak my si dbáme i řekněme na toho klienta jako takového. Jo, to, že tam je ta područka, je obalená, tak to je fajn. My si tam dáme tu savou podložku, nejenom aby se nám na tom líp pracovalo, že tam prostě to nebude nějak jako úplně zašpiněné nebo takhle, ale je to sakra i příjemnější, jo, když ten klient se tam právě nečáchá ve vlastní šťávě. No. Jo. A měla by být jednorázová. Jasně. Vzpomínáš si na ty nějaké videa, když jsme viděli... Jo, že tam mají ty froté ručníky třeba. Jo, to je taky strašně častá věc. No. A krom toho, že jako to dělají tatéři, tak co jsem si všiml, tak jako, že to je věc, na kterou jsou zvyklí někteří klienti, že si přinesou vlastní froté ručník, který je jakože jejich tetovací ručník a nosí ho konstantně na ty svoje sezení, vždycky si ho odnesou a třeba vyperou, jo, nebo něco. Je fajn, když si ho aspoň vyperou, jo, ale nějaký ten froté ručník jako krom toho, že tam jsou vlákna, tak tam jsou ještě právě určitě nějaké bakterie, nějaké drobky, bůh ví co všechno. Jo, už jenom Nevíte, jak jste si to přenesli. Tak, přesně. Když už si to převážím, tak jako asi si to hnedka z té pračky nevyndám prostě jako do zadělávacího pytlíku a podobně. Prostě si to přenesu třeba v batohu. Jako to potom je úplně k ničemu, že jste si to vydezinfikovali nebo bůh ví co všechno, když s tím potom neumíte nakládat. No. To je prostě přesně to, že stejně tak i ten tatér, když má třeba, že jede na tu konvenci nebo něco, tak prostě fakt ty všechny věci mít nějak jako připravené a zajištěnou tu hygienu toho na 100 000%. No. Když jsi řekl ty polštářky, tak jsem si vzpomněl na to, když vidím tatéry na fotkách nebo i na těch konvencích, jak si dávají ty ubrousky, ty role, jo, oni tetujou a aby si to potřebují si to někde místo toho polštářku si tam místo polštářku si tam nacpou, kdyby tu folii, nebo ty ubrousky, buď je vidím, jako jen tak, prostě vyndanou tu roli a mrsklou jak kdyby pod to, nebo vezmou ještě v tom obalu, co donesli z toho obchodu a mrsknou to pod to, jenom aby si jim třeba neušpinili ty ubrousky, ale už neví, kde se to v které hale jako válelo na zemi. Jo? A teďka vy tam v podstatě operujete. Jo? Takže dobře, když chcete použít tyhle ty věci tak si to obalte třeba tou strečkou. Tak si to obalit, jo? Což jsem snad ještě u lidí, co tohle používají, tak jsem ještě nikdy neviděl. Taky tak. No, to je věc, kterou já jsem dělal, když mě bylo 14 prostě. Jo, když jsem neměl ještě třeba ty polštářky a takhle, tak prostě ano, třeba jsem to použil, ale už v těch blbých 14 rokách mi to tetoval sám sebe. Třeba, jo, ale zase i v těch blbých 14 rokách mi došlo to, že bych si to třeba mohl obalit a že to nebudu dělat v tom obalu, ve kterém jsem si to přitáhnul, protože se to mohlo válet bůh ví kde. Máte celou roli těch ubrousků, já mu to tam mrsknu, teď mi potom zase, jak u toho stíká mi to, teď je to zaserané, vlastně celou tu roli, v podstatě když chci, ať je to savé, ať mi to stíká, tak beru to, ale jako já pochybuji, že... potom můžu vyhodit. Ano, ale já pochybuji, že to jako dělají, ne, že mám pocit, že to jenom potom vezmou, utrhnou pár útržků předtím, ale z boku je to špinavé, jako, takže v podstatě z těch krajů, i když tu odmutám, tak je to stejně jako kdyby na vyhození pro mě. Je to tak. No tak ty jsi chtěl dostat k těm strojkům, tak co si k ním chtěl říct? Jsou různé strojky.
bavili jsme se o té sterilizaci, že teda ty cívkové měly ty nástroje, které ty špičky, že se teda dalo sterilizovat. Špičky, gripy. Ty jednorázové, vlastně už ty špičky s tou jehlou, tak už jsou kdyby ty kartridže, tak už jsou vysterilizované a co s tím strojkem? Jo? Často vydáváme, že někdo teda obaluje, ale z našeho pohledu nedostatečně, protože když se pracovalo s cívkovými strojky, tak krom toho, že vlastně celý ten grip, což je vlastně ta rukojeť s tou zadní trubičkou, která se upínala potom do toho strojku, a špička, ta se vlastně všechno naházelo do toho sterilizátoru. Jako ten proces sterilizace vám asi vysvětlovat nebudu, to je docela zdlouhavé a pro vás možná zbytečné. Takže se prostě vzalo, tohleto to bylo vysterilizované, tato část s tou tetuju a dávám to k tomu tělu. Cívkový strojek se většinou na ní prodávají takové kdyby jednorázové pytličky. Jo, někde už jsou prostříhnuté, někde ne, tak prostě si to navléklo se to na ten cívkový strojek a tetovalo se. Po tom tetování věděl jsem, aha, mám to jako zašpinil jsem to, nemusel jsem se zabývat, na co sáhnu a na co nemám sáhat. Prostě jenom jsem se věnoval té práci. Často vydávám u těch lidí, že sice mají jednorázový předek nebo i ten vysterilizovaný, ale třeba už ten sáček na ten strojek si třeba nedají. Jo? Tak jako si třeba málo kdo potom obalí ten kabel. A nebo mají obalený nebo jednorázový ten předek, strojek neobalený a kabel třeba jo. Ale jakým způsobem je mi ten tater schopen zajistit to, že když si to bude pokládat na ten pracovní prostor, tu svatyni, kde vlastně má být jenom přesně to, co má být, jakým způsobem je schopen zajistit, že tam bude, že to někde nebylo a že to zase nekontaminuje, že nebudu sahat na ten strojek a podobně. Jo. Cívkové strojky se většině potřebuje ladit. Je to prostě přístroj, který se ladí, vlastně tater si to přizpůsobuje jako zvukem, jo, a sešteluje si to, jo, aby prostě pracoval správně. Při té práci prostě může se stát, že je tam, jak to tam všude klepe, třepe se, může se něco povolit, opotřebovat, tak ho potřebuje doladit. Jo? Takže jako, OK, dá se to i přes ten sáček, jo? A nemusím vlastně si sundávat třeba rukavice, protože často se setkáváme s tím, že tady je líný si sundat ty rukavice. OK, tak mám to zajištěné, pracuji. U těch moderních třeba rotačních strojků, je to takové, že vlastně dneska se prodává taková bandáž, že taková vlastně páska, která se nemá na sobě lepidlo, ale drží sama na sobě, když se kdyby natahuje. My to používáme na zakrývání vlastně těch gripů, té části, která aby nám to zakrylo. Vlastně, jo. U těch moderních rotačních strojků vlastně se vyvinul systém, který se ty gripy, které jsou vlastně, kde se uchycuje ta špička, ta cartridge, tak s tou jehlou, tak jsou nevhodné do sterilizátoru, protože by se prostě roztopily a mohlo by se to vyhodit. Tam by se vlastně ten systém mohl porušit. Tak. By se to nějak... Takže se to obaluje a teďka potom můžete vidět ty rozdíly v tom obalování. Proč jeden tatér má jenom obalený jenom část toho držadla, když to řeknu úplně laicky, a některý tatér má obalené až nakonec toho káblu. Jo? Takže i na to bych si dával třeba pozor. Jo? Máme špičku toho strojku a prostě kolem té špičky už by ten obal měl začínat, to omotávání. Jo, neměl by tam být často vidím, že vlastně mám špičku a potom vlastně je proužek, který jako toho kovu nebo toho gripu a potom je až ta gáza nebo to ominadlo a potom zase nic. Jo? Jako, a v podstatě všude je barva a všude je krev, takže v podstatě, kdyby jsem si to neobalil, tak v podstatě je to k ničemu. Kterou bych třeba chtěl říct já, často, co jsem i viděl, tak je to, že třeba někteří lidi, třeba když mají peny, jo, když prostě je jenom prostě takový ten Robertek, tak... Pen je strojek, který typ strojku právě, jo, kdy hodně často jsem viděl to, že to člověk má třeba nejenom teda u penu, ale i u některých rotačních strojků, že to vlastně celé mají obalené jenom do té pásky. Ta páska jako taková není neprodyšná.
Jo, je to pořád látka, ono to prostě nasákne ten bordel. Jo? Takže to, že si to obalím nějakou páskou, tak je mi vlastně k ničemu. Jo? My, když si vlastně obalíme grip, nebo celkově náš strojek, my máme grip, máme tam ten motorek a vždycky právě máme separovaně obalený samotný motorek a ten grip jako takový, protože chceme právě, jak jsi se dostával k tomu mechanismu, tam to je vlastně k tomu, abych si mohl naštelovat vlastně výsun té jehly, takže chci, ať je to nezávislé na tom motorku jakoby pohyblivé, jo, ale ať to je obalené, takže my máme samostatně motorek, samostatně grip, takže tady mám nějaký ten sáček, tak jako na ten cívkový strojek a tady mám vlastně takový podobně, jak vlastně, nebo my vlastně používáme ten samý obal, co máme vlastně na ten kabel, jo, kdy to je takový rukávek, tak z toho máme ustřižený třeba ten 10 cm kus, tím máme obalený ten grip a přesto až máme tu pásku. Takže ta páska tam vlastně je taková, ať se nám to vlastně líp drží, jo, nebo ať to máme ještě víc třeba jakoby chráněné a takhle. A částečně nepropustná je, tam je nějaká... Částečně jo, ale když v tom mám vlastně to celé a pak si v tom vlastně s těma mokrýma rukama vlastně dáváme tam jako víc vrstev, takže jo, jako to 100%, jo, ale pořád to je tkanina, jo, pořád to je tkanina, která vlastně může propustit i po nějaké době, jo, takže tak i tak my vlastně máme ten igelit a až přesto máme tu pásku, jo, tím pádem to máme fakt pojištěné, že se nám s tím nic nestane. A stejně, i když máme všechno jako kdyby obalené, ať už třeba ten strojek, nebo ty lehátka, područky, stolečky a všechno, i když to máme obalené, tak vždycky to potom ještě dezinfikujeme. Jo. I když prostě máme tu jakoby jistotu toho, že se nám to nějakým způsobem nezasvinilo, jo, nezašpinilo, nekontaminovalo, tak i tak si to vždycky všechno vydezinfikujeme. Jo. My třeba vlastně i ten grip jako takový, když vlastně měníme ty špičky, tak třeba další věc, kterou můžeme zmínit u té jakoby práce toho tatéra, je to, že když měním ty špičky, jo, a pokládám si je vlastně na ten stoleček a takhle, tak ona je nějaká část, která je jakoby venku a pak je ta část, která je vevnitř ve strojku. Na tu by ten tatér neměl v životě šáhnout v rukavicích nebo si to tak jako někde povytáhnout prostě o ten stolek nebo něco. Ta část, která jde dovnitř do gripu, tak ta by měla být vždycky 100% čistá. Jo, právě už jenom když prostě mám tu svoji pracovní plochu, tak si to tam nehodím jenom tak. Jo, my třeba máme sami v hlavě vlastně udělaný takový jako systém toho, že vždycky si to pokládám na nějaké místo, u kterého vím, že není šance, aby se to někde prostě zaprasilo, nebo že by ta část té podložky byla nějakým způsobem jako špinavá nebo kontaminovaná, aby nám to nemohlo kontaminovat ten vnitřek. A i když víme, že my to máme vychytané v tom způsobu, že se nám to nezašpiní, tak i tak si vlastně vnitřek toho gripu, kam dáváme ty jehly, tak i tam si dáme prostě třeba tím dezinfekčním ubrouskem, prostě si to tam narveme, fakt si to vydezinfikujeme, i když víme, že to je vlastně chráněné. Tak oni jsou třeba i, ať se třeba některým tatérům, kteří jsou takový nepozornější, tak při té práci a co se víc soustředit na to, tak se třeba prodávají takové stojánky na ty jehličky, kdy prostě, taky. Hele, nechce mi to tady kutálí, udělám si v tom nějaký systém a prostě dávám si do těch stojánků ty hry. Tím pádem vlastně zase to můžu brát třeba tu cartridge za tu část, kterou mám a nezašpiním si tu, kterou nemám. Jo. Takže potom, jako když, já nevím, zase, kdo seděl předtím na tom křesle, jestli on byl zdravý nebo nezdravý a jakým způsobem si vnitřek toho strojku, když se to zasunuje, vlastně ten tatér je schopen očistit, aby prostě nepřenášel, protože zase tam to mám špinavé od klienta předtím, jo, a teďka si to budu přehazovat a zase si to matlat, přenesu si zase ty bakterie z vnitřku toho strojku na ty rukavice, pak vám sahám do té rány. Jo, takže vlastně musí se to fakt jako, i ten tatér musí být sám sobě policajtem. To je věc, kterou říkáme taky na kurzu, jako být sám na sebe velký policajt. Nesahá na věci, na které jak kdyby nemá, jak kdyby sahat, jo. To je vlastně třeba k těm cartridžím, jestli k tomu ještě něco máš. Já bych řekl, že toho tam ještě hodně, co se tak dá řešit, ale to už je třeba i na samotné povídání, jo. Ale celkově prostě jako zase sledovat si to, jakým způsobem ten tatér prostě na co sáhne, nebo na co sáhne, na co nesáhne. Co nemá, má obalené, jo. Vidíme tam třeba ty lahvičky, takhle ty stříčky nebo ty sprejky, jo, když jako ty rozprašovače. Často to nemá ten tatér taky obalené v žádném sáčku. Někteří si to aspoň třeba obalí jako do sáčku, někteří do té strečky, ok, je to super. Když je to neobalené vůbec a je to zatěpané od barev, od vazelín, zase ty věci mají všechno nějakou strukturu. Takže to potom třeba otřu, jak kdyby ten plast tou desinfekcí, tak to není úplně hladký plast, takže se to dost blbě, kdyby to dává, vlastně. Tam nějaké ty pory jsou.
takže ta dezinfekce to stejně nemusí úplně zachránit. Takže stejně je jednodušší to obalit všechno, jo, pracuji, sundám na konci, vydezinfikuju si to stejně, jo, tak jako ostatní věci a mám klid. V rukavicích, když si nasadí jako ty rukavice, jak jsi říkal na začátku, sahá si na sluchátka, Bere si ten mobil, tablet. bere si mobil, tablet, já jsem rožne viděl, si v tom až světlo, jo, nebo posune si světlo v těch zasraných rukavicích a takhle. To potom postrádá smysl, aby ty rukavice vůbec měly. kabel hele, potřebuji si tady zapojit, jo. Notebook nebo něco. Notebook, prostě vezmu si v rukavicích. Měli jsme tu jednoho tatéra, uťápal nám i zvonek, když nepouštěl lidi, protože mu bylo líno si sundat rukavice. Jo. Na klikách, na oknech jsme měli uťapané, ono jako, dneska se tam sněhu, ale ono to jako tak vtipně úplně nebylo, nebo není. Jo, takže jako zase v rukavicích dělám pouze to, že sahám na klienta na tu svatyni, kde mám vlastně ty nástroje a pracuji v čistotě. Jo, takže... Mělo by to být prostě vyloženě pomyslně oddělené, jo, že prostě to, na co můžu sahat v rukavicích, na co nemůžu sahat v rukavicích, na co můžu svýma rukama, na co nemůžu svýma rukama. Ať je to všechno, jak má být. Právě. Takže já si myslím, že jsme toho jako řekli dost, určitě se to dá ještě rozebírat dál. Pokud byste k tomu něco měli a chtěli se nějaké informace ještě dozeptat, tak nebo se podělit o nějaké vtipné zkušenosti vaše, tak buď nám napište pod podcast, nebo nám můžete napsat na e-mail, nebo prostě nějak nám to nebo můžete zprávu sdělit, na Facebook, na Instagramu, kdekoliv. Jsme komunikativní a baví nás tyhle ty věci sbírat, tyhle ty zkušenosti, takže nebojte se nám napsat, můžete to lajkovat a jestli, tak se s vámi rozloučíme a při příštím díle to třeba ještě můžeme nějakém následném jako rozebrat. Jo. Tak děkujeme moc, tady tohle byl další díl podcastu Pod jehlou taterskou ze studia Fantasmagoria v Ostravě a budeme se těšit na příště. Mějte se hezky. Čau. Pod jehlou taterskou podcasty z tetovacího salonu Fantasmagoria.